kdy jsem běžel 3 kiláky za 12, jsou nenávratně pryč, cyklisté, rodiče s dětmi a další cestující. Vítejte na palubě největší české osobní lodi, plující pod názvem Porta Bohemica 1 s kapacitou 300 osob a netradičním pojetím služeb v oblasti osobní lodní dopravy. V roce 2009 jsme tuto loď přivezli do Čech, provedli na ní generální rekonstrukci a pojmenovali ji po území, o kterém ještě dnes bude řeč. Loď je dlouhá téměř 50 metrů a široká 10 metrů, ponor je 125 cm a váha lodi je 120 kg. Pohání 12-válcový motor od firmy Mach. Tato bílomodrá ocelová dáma je rok co připravena na novou sezonu a pokaždé ji na jaře oblékáme do nových šatů. Dnes zažijete pohledy na ojedinělou krajinu s hlubokým zářezem říčního údolí, dotvářené nádherný útvory českého středomoří s typickými kužely vyjasných sopek, nebo unikátní pohled z lodní paluby na některé vrcholky českého středomoří. Možná, že pokud napřelezeme nahoru, vysvětné sluníčko. A meandra řeky Labe To je romantická plavba. A nyní se u našem pravoboku nachází město Litoměřice, ležící na soutoku Labe a Ohře a je jedním z nejkrásnějších královských měst Čech. Jo. A jdeme na druhou stranu, výměna. A už to točí, ne? A zpátky. A ruce. Dovažte, co máte. Když slunce pálí vodě, jediný je stín, jeho oči, moje tvář a nic už nebylo jak dřív. To láska a byla krásná, nouze díl každý, co se Nejde, skáčeme na to.
Všechny děti nahoru na pohodní bravo! Poté dovnitř, nemáte kdo málo! Poté dovnitř! Přejdete tě nahoru! Postup z nich stali Piráti. Sládova, kamarád. Sládova. Sládova učí lidi hledat střelu. A ten se naučil houský brzo. Protože má hlad. Asi. Jako vy. A ty máš tuze, určitě. V nepořádku vlajku. Plné skaly. Máme, přátelé? Tak já se zeptám. Moment. Máme tady něco k jídlu? Nemáme, no, vidíš, no. Jak může tady nic k jídlu? Plná lednice, no. Máš něco k jídlu, prosím, jídlo? Počkej. Jsi takový... Pořádně se tam podívej a rozvěď si, co řekl. Já se tam převíš, no. To víš, jo. Máme něco k výšku, jestli chcete. Když nemáš nic k jídlu. Máme něco k výšku a můžeme tam zvracet. Ty jsi všecko sněd, viď? Určitě to máš tady prozkoumaný, prošmejděný. Vem truhlu a naplň to. Maximálně nějaký jídlo můžeme Vem to vyzvracet. v kuchyni a vem to dokonale. Vemu, všechno, i s penězma. I s penězma. A tohle bude plná. To uvidíš. To uvidíš. Doplatit vlastně na svou pomoc. Nedoplatíš. A doplatíš, jestli neprovedeš. Čekumerové, mně se to nelíbí tohleto. Mně se to taky nelíbí. Já si myslím, že by se mohlo něco stát. Já bych si vzal rukojmí. Já myslím, že to je docela dobrý. Máš poklad. Máš poklad? Nemáme poklad žádný, jsme chudí. Jste chudí. Chudá loď, chudá firma, která tady dneska je. Chudá firma, jo. Posádko rukojmí! Rukojmí, nepěkný rukojmí. Pojďte do nás, Jsi kapitáne! Tohle je pěkný. Tady pěkně hezky, tady k tomu pro vás skladá paní. No, budeš s náma taky. Ruce? Nebude. Co? A kdo ještě bude s náma? A víš, jo, jako ještě se najde. A co si mám chce dělat? Děti a peníze! Ale, taky dobrý. Tohle dobrý hlasy, to se prodá na paruku. Hlasy na paruku budou prodávat, no, Piráti, že se nechytíte. Nevidíme, vůbec, ani trošku ne, prosím Za tě. to pěstuje celý život lásky a vy to Nevedě na to. Právě na to jsme teda původně přemýšleli. Ale to jsou hory přeci, které platíte. My jsme na tom tak týdně, že jsme to nějakým Víš uvíšili. někoho? Tak poprvé nás To bude Piráti stačit. vítají, no. A rozvázaný. Tak, no, to by bylo jenom jako... Dejme si Co to kasnáš, ty piáne? A už se sraž, dej to Promiňte, prosím pěkně, za to jsou chudáci děti. Tak chcete sníst nebo co? nejsou to Když se kuráci. podívejte, ani maso na ní žádný není. Tak to Pojď mi to razit. Drž ho, šachu. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. To je suchý. To je To krásně, suchý. vole, podívejte, krásný. Ty jsi určitě zapomněl na tu tajnou komoru, co tam mají. Vem to ještě jednou. Ještě jednou pořádně, prosím tě, plavčíku. Hele, Je to... Hele, No, je to lehký, znova. znova. Nebo podplatíme. Dvojitý agent tohleto, počkej, hele, nás se doběhneš. Tak já to odnesu uredou, každý mě oběsí. Běž. Takže co? Tak začneme s trápením rukojmí. Truhla je prázdná. Tohle je ale prázdná. poslouchejte, teď to jsou Kamaráde, chudáci co? děti. No to jsou, a budou chudáci, a budou teprve, to ještě nejsou. Jestli nepřistoupíš na naši hru, Budou chudáci, ale my fakt nic nemáme tady. začněte s exekucí. Počkejte, jako nebyl tak jako nemáme vůbec nic, tak teď bude trápit děti. Tak Ale počkejte, já zase... špíme tu uniformu. Já se úplně za to nemůžu. Tady jsou jiní, kteří za to můžou tady říkat. Pobarva šéf, to bych mohl, ale počkejte. Kdo za to může? Pak máme, tamhle ten pán, tamhle prosím pěkně, tamhle toho pána, přiveďte mi, Piráti, to je jeden z ředitelů tady. Ale to máme Druhý. Oni jsou dva.
dva šéfové tady, přátelé, kde ho máme? Jde to druhej, Kde máme přidej druhého se. šéfa? Kde ho máme? Přijďte nám ho, Piráti, halo! Ale nechce, začni s exekucí. Kde ho máme toho druhého? Začni třeba s něknou, až začneme trápit děti. Jde to druhej. Hej, až svobodně. Hezky je. A nemáš nějaký biják nebo něco? Jaká svině tě praskla. A ty se neráduj. Se moc neráduj, Se ale. daří naší truhle. Tak co? Naší truhle špatně. Ale oni se... Máme poklad? Nemáme. Máme peníze? Nemáme. Výborně, začněte trápit děti. Tak bude trápit děti. Dělej. A vy máte, pustíte. Ti chudáci děti tady. Vy se máte dobře, mají se sexuální stav. No jo, máme tam. Tak pravda. Dobrý. Dostávám jenom drobky. Něco zaspívej. Počkejte, jakou pirátskou píseň? Jakoukoliv. Děcka, ujme jakou pirátskou píseň. Hej, děti ne. Pokud nezaspívají, tak já si vemu tady na to. Jo, velký. No, pánové, zaspívat, ano. To je malej pohodněk. Není náhodou, říká, že může. táta? Tak to je dobrý. Tak přátelé, mi ho lídej. Začíná. Ten vypadá statně, z ní bude dobrý pirát. Nepirátská Může být nepirát. může být nepirátská, může být. Jo, tak se A kde je paní, co má ty dukáty? A se nám líbila, tak jedno dítě puste. Hanzi, ohlídej to. Jo, neboj, běž od toho. Tak který dítě jde přes palubu? Který nejvíc zlobí? Tatínku? Řešíme tohleto. Tak který dítě půjde přes palubu jako první se tady pirát? Tohle. Tak poskočí do vody, pojď. Takže přes palubu budeš, jo? Čí to je, tohle kopej, nedej se, pan sport. Nespourej se, prosím, umíš plavat? Co? No jo, umíš. to, čeho se bojíš? Bartem, a bude to samo! Na tři! Máme nějaký závratný. To přehodíme, ne? On se vejde mezi. A co? Na tři! Děda, už ho netrapte. Jaký dukáty, jaký to, co? Nějaký jsou A tak já mám lepší nápad. Pánové, jaký vás šápat? To povědej, mě zajímalo. si zase vymyslel. Mám nápad, hele, děcka, poslouchejte. Piráti, možná trošku kultury. Oni jsou takové takový zavoudlí celý po té zimě. Co vám, když vám my zaspíváme nějakou píseň? Kultura! Co vy na to? Co jsi říkal? No, oni nějaký neposlouchají ani. Že vám zaspíváme písničku, povídám. To je dobrý nápad. To by šlo. Jo. A nemusíme Já myslím, že tady šéfičkové si odpočinou. začínat moderaci. Jo, taky dobrý. Tak ještě básničku povídej. Počkej, tak to musíme zase být všichni dohromady. No tak prosím, no. Děcka, vy jsou To hrozný. je kultura, Básničku, víš, po té zimě. Básničku, jakou? Povídej. Básničku! Tak umíme to. Umíme pirát stačil pláž, neumíme, že ne? Tak nějakou jinou. Tak nám poraďte, piráti. Tak já ti poradím. Třeba tak, ať potrápí hlavinky. 10 slov. Budeme skromný, ne? 10, jo? Stačí. Stačí 15, no. Na slovo, kde bude pir. Jako slova, který začínají na pěr, jako když Třeba pirát třeba, nebo... prostřed. To už Umíme jdem 10 na slov, nich. děcka. Na pěr, co? Na pěr, tak. Dobře, první slovo pirát. To se neplatí. Je tohleto, Mariáne. Pitomet. Co to je? Pirueta. Ty vole, co je to za firmu? Pirueta. Jo, pirueta. To zaměstnáváš, prosím tě. Stačí. Pirueta. Dobrý. Další slovo na pěr, děcka. Pirueta, co to je? Piraně!
Piraňa! Všechno berou, piraňa! Piraně, to známe. Bereš? Bereme. Třetí slovo. Pyreneje. To jsou nějaké kolečky tady za Mnichov jedené. Napovídal táta. Pyrotechnik. Pozor, kde je kdo? Napovídala nějaká novinka. Pyrotechnik. Platí. To se nám líbí, ne? Platí. Napovídala to novinka. No a to nevadí, to byste taky nejde. No, se tak domluvíš. Dobrá. Platí. Platí. Dobrá, další. Pyramida, promiňte. Pyramida, no to je dobrý, to známe. To jsme jednou jeli. Tak. Kolik nám zbývá čapí? Nedostaneš, tak když dál. Tak počkej, ať se moc nekrojí. Šeku, myslím, že to urychlíme. Jo. Než rozvážu pro vás, pokud nebudou mít 10 slov, tak Kajpirina. každý dítě, který zůstane, bude přes Co to je? Co to je? To je šlásno. Jo, pěkný dobrý, tak pojď berem. začínám rozvazovat. Až bude rozvázaný. Šeku. Ještě jedno slovo. Jedno slovo. Piráti neumějí počítat zase. Máme 10. Máme 10. A truhla? Jdeme zkontrolovat truhlu. Já můj natáhnu, ještě jedno slovo. Rukojmí. Zvy, ne? Počkej. Pořádně vonej. Pořád. On je nějaký odolnej! On se bojí. On se bojí, já! On neměl! Dneska děti nebrečej, To jsou nějaký tvrdý člověče. Ne, takový babělce jako jste vy. Stateční děti, jo. No, oni jsou nějaký odolný. No myslím, že slova řekli. Takže rukojmí můžeme propustit. Dej mi tu vlajku, prosím tě. Jsme v lajku. Dej mi tu vlajku. Měli bychom, já myslím, že můžeš Ať nám to někdo propustit. nesebere, když to jdem kontrolovat. Běž? No, tak co budeš, jako berou? No, my se jdeme podívat. Co tam vlastně je? Co tam mohla být? Měli bychom si dát ale na ně bacha. Minule tam byl pekelný stroj. Jsem to minule kontroloval a tohle to mi potom zbylo, jo? Já do toho nejdu. Já do toho. Uši si uspěte. Nejdu do toho. Hoši, kopte se toho. Běžte toho. Já zase, jo. Pojď, jako. Už to otvírat já. Co ty na mě zkoušíš? Já jsem to šel Je to, že kapitán. No jasně. Co? Já to otevřu. Kluci, ale já chtěl jenom zkontrolovat truhlu. Zleva! Nejkej! Jo, Dobrý. Tak si vyhrál? nevyhrál. Chlapci to vzali vážně. Takhle máme veselou. Už to A oni si prostě dělají, co chcou. Kdo to vezme? Kdo to vezme? Zvítězil. Tak teď to zkontroluj. Ale opatrně, prosím tě, Ježíši Kriste! On mě mlátil. Co? Já? Co tam je? Lentenky. Ne, pro děti. Já se tam budu podívat. Kapitáne! Běž od toho! Udělej s ním něco! Ježíš, to mám posádku tohle, to je strašný. To je strašný. Co se to dovoleš, ty jedno pískla. Tak teď si mě naštval! Co to bylo za rady tady? Pořádně! No tak, jo! Krásnou chvíli a vy jak chcete přidělat? A to máš za to, že
že jsi nám chtěl vzít poklad. Víš to? Tak co? Jak je na tom truhla? Co jsi zjistil? Že tam je? Tady se mi hrandičky a co je v ní? No to co má? Je to docela... To co vždycky? To za trikem. Já už jsem všechno tam. Mladé. Piráti, odčupne tam. Nacpanej sude. Štěstí. Jenom chlupy. Tak můžu? Nevybuchlo to. Kapitáne, nevybuchlo. Jo! Hezky! Máme to posádko, perfektní! Máme, co jsme chtěli! Máme, co jsme chtěli! A my jdem! Dáváte příklad těm dětem. Ano, právě, vedem si to a jdeme. Dáme truhlu a jdem! Pro pár začáků, tak vy necháte tady trpět ty děti malý. Ano. Děcka, to si neberte z nich příklad. Hlavně I když ty vodu. Piráti možná jsou ničem jiným, než ty piráti za těma volantama, co? No počkej, ty myslíš, s jakýma volantama? Takový No ty piráti, ty těma volantama. Piráty silnic? No ty piráti, ty, no. To je strašný. To je strašný. To jsme viděli jednou. No povídej. To nechtěj vidět. To bylo strašné. Fakt? A bum. A bum? No. Hele, a To co? se za nás stát nemohlo. A bylo to ošklivý. Bylo to ošklivý. Děcka, to bylo ošklivý. Byl na kaši. Jo, a pak ty piráti, ty, co jsou tam nahoře, jde, tam nahoře. Tam jsme byli, člověče. Na hradě. Přátelé, představte si, letos při naší zimní plavbě, když se ledy uvolnily, vypluli jsme z Prahy. Nebudete věřit, tam je pirát. Tam je pirát. Tam je pirát. Hlavně tam nahoře takhle. Tam právě, tam nahoře, tam jak jsou takový ty věže, to tam je. Na hradě, pod hradí. A takový ty piráti, co mají takový ty kulatý, placatý, no, ergo, tak ty. Jak se to jmenuje děcka, co si taká do počítače, takový to. Za nás kulatý, placatý byli Co to je? Jo, CDčko, pro ty tebe taky, nevíš, co to je, ty My vole. jsme taky vypalovali. Povídej. Jsme to zkoušeli, tak Bedínce, no my jsme to zkoušeli, podívej, jak to dopadlo, jo? Jo, ohořelý, aha, vypalovali jsme, nešlo to. Ze dřeva, zahořelo. Takže taky ne, to je Taky ne. Párek neumí jenom přepadat. Vy umíte jenom přepadat. My umíme jenom přepadat a loupit. To nás naučila doba. Hele, tak nějaký poslání, ty děte Ne, to není. Tak, chlapci, budete souhlasit, když ukážeme zlomek, ale fakt jenom zlomek. Protože my tady, tam, kde většinou vy míváte srdce, ano. To je taky pak na vás vidět. Slabomyslní, buzí. Není spouč, ty vždycky pláčou jak krávy. To je strašný. To je hrozný. Ale takhle na dně tam něco zbylo. Malinko. Srdci, něco zbylo těm pirátům, no to je srdci, bomba. Neraduj se, možná jí, protože to jediná je žena mezi námi. A těm tam většinou něco málo zůstává, tak nějak takhle. Děti, zachyťte si oči, to nepatří pro vás. Máš tam zbytek? Možná trochu. Soucitu. Možná, ale tak jako fakt trošku. Posádko, souhlasíte s jejím soucitem? Nevím, no. My si to s ním pak vyřídíme. Dobrá. Takže když na to přistoupíš, tak my se teda rozdělíme. Vy se rozdělíte o lodní poklad. No těžce jako jsou. Novináři, prosím pěkně, tiskový konference, to není možný, piráti se zbláznili. Piráti se budou rozdělovat pokladem. Děcka, těšíte se na poklad? Je to tam nějak... Nahlas, ano. Je to tam nějak... Těšek, jdi Vicky pryč, ale málo se těší, nechtěj poklad. Teď jste jim to slíbili, teď. Málo se týčeli, že chtějí taky poprosit, že jo? Tak musíte poprosit a nahlas. Vidíte, Piráti, sláva! Cože? Nezavírám. Pirátům sláva! Ten prosí! No dobře, no. Dáme! Děcka, poslouchejte. Za to, že vám ty piráti dají tady takový nějaký cetky a odpustky, tak pirátům bych přál něco jiného než slávu. Pirátům bych přál to, aby se... Novou loď, no prosím. Přál bych, aby nechali slušně lidi na pokoji a aby už nikdy nepřepadávali slušné lodě. No. To je zase uvidíme příště tady, jo? Děcka, pojďte k pokladu.
Děti, pojďte, my se rozdělíme. My zamáčkneme slzu. Rozdělíme se. Velcí tencí, malí vysocí. Místo velké lodi. Pojďte si pivomónek, pízátko či minci. Která čokoládová je, pravda. Ale hodnotu mám určitě. Ale on je hodnej vodník, že ano? Hodně velké rozestupo následníku, kde se s tebou musíme nejprve seznámit. Teda ale to je vodní klabina. Já jsem slyšela takovou pověst, že on ano, ještě šos má opravdu. On tady byla... Tak to teda vodníku... Stůj tamhle hezky, jo? Stůj tamhle hezky. Vymysleli, že nám přinese štěstí ten vodník a on nás zatím děsí přece. Kamarádi, nebojte se, vodníku, slib mi od téhle chvíle, že na nás budeš jenom a jenom hodnej. Brekekekeke. Přísahej na 100 brekeke kluků. Stav si uši a tak dál. Jděte se podívat, jestli mu kape ze šos. Vodníku, ale my když tady máme...